nikde nikdo. Avšak já jsem tady. Ale tetka, dobrý den, tož kde jste byla? Ale kde bych byla? Šla jsem do Líšně, viděla jsem takový plakát, že prý je tam jakýsi festival nebo co. A co byl tam? I byl. V programu je napsáno rokový koncert a... Takže budeme hrát rokový koncert, samozřejmě. My tady nejsme kvůli tomu, abychom nějak narušovali koncepci pořadatelů. Ať už si rokový koncert představuje kdokoliv, jak budeme hrát rokový koncert.